vás u dalšího videa. Dneska je to takový speciální video, jelikož dojede Mára. Sem za mnou. A měl by dojet každou chvíli. To znamená tak do 5-6 minut. Tak se na něho připravím a pak si vám ozvu. Hoši, volné kontakty, to tok. Tak nemůže být nikdy. No, ti to i zkratuješ. Jedeš, se to drbe všady, ten tok. No, nemůže být. Dívaj se, svíca, jaká je? Je mokrá? Je. A je to dobré? Je to košer? Není. Co s tím budeš dělat? Co se dělá ze svíčku, když je mokrá? Osuší se. Jak? Na druhu. Hovno, zapalovač. A ty ještě zapalovat mě nemůžeš. Nemáš ruky a zapalovač. Kolik je odtrhá svíčku? 6 desetin. Přesně. Jo, mezi těma elektrodama, tady. Nikdy to nebereš šprdlíkem. Zadrbe se to ještě dřív. Možná tady ta hadra bude potřeba. A to nevidíš. To jsi mi viděl. Co to je? No to jde. Je to na okrašu. Vyhoď to s tebe do píče. V zimě by to tam nechal, to jo, ještě by to zamotalo alobalem dokola. Akorát jsem utěsňoval dobře výšek, tak to půjde. Já tě naučím, jak dožiju toho utohovat svíčku. Pojď sem. Dej tam tři prsty. S tím budeš tady, ne, to není nic. A opři se, tak. Tak to úplně stačí. Zatahuješ to do hliníku, zatahuješ železo do hliníku. Zkusíš se zahnit. Tak. Když si to nemohl ani povolit, ty, ťouzo. Můžeš závit a můžeš hlavu vyhodit. Vymontoval jsi to pěkně? No. Co se mi na tom líbí nejvíc, tak je ten výfuk a to koleno. Uděláme ten fixku, koleno. Si by to prošlo. Volný šrubek, štrkáči o pneumatiku. Tak to jde. Myslíš, že to dovezeš nekerý den a já ti to tam dopucu. Toto volné. Další volné. Tady chybí pro jistotu. Co motor, na to třetí jsme volné, máš to utahle, ale máš to volné stejno. Tak to vybrý, si to si sedne. Fakt, no. Malý kocůr ještě. No. Daj si to doma křídlo. Pozdrav. Tože já zdravím pěkně doktora, ať mu jdu odběry, dejte mu kurva like. A odběr čau. Hlavně. Dareček, mějte se pěkně, ano? Čau. Celého fichtla seštelovali. Před chviličkou odjel a ještě jsme upevňovali výfuk, protože já jsem to tam měl přidělané závodnickým páskem, škrtpáskou. Takže jsme to upevnili šroubkem a docela jsme se s tím natrápili, ale drží to konečně. Takže čau.